Ale holka. Co? Co ty konce? To bych chtěla stříhat. Krásný den, já vás zdravím u nového vlogu. Myslím, že konečně se teď vrátím zpět, měla jsem maličkou pauzu. Protože jsem nestihla samozřejmě žádný fashion video, tím, že jsem zavírala Almarku a jeli jsme na ty jarní prázdniny. A zjistila jsem, jak jsem točila na jarňákách, že vlastně ani tam se úplně nedalo točit, protože všechny ty dny byly tak nějak stejné, co jste asi viděli ve videu předtím. Tak jsem to nějak sestříhala, aby se na to dalo koukat, nicméně dneska je sobota, dojeli jsme v pořádku. Já mám teď prostě hrozně moc praní a vybalování, ale už jsem si trošku sedla, dala jsem si kafčo a jdu se nějak jako psychicky připravit na následující týden, který bude pro mě už takový těžší. Prodejna je sice zavřená, ale já musím jít nakoupit do IKEA nějaký krabice a musím to prostě všechno spočítat, uložit, udělat si nějakou inventuru a přesunout do skladu a tu prodejnu vlastně tento a příští týden vyklidit, abych mohla odestat klíče a pohnout se dál. Takže to je nějak plán na tento týden. A zítra je neděle, tak zítra ještě budu tak nějak odpočívat a uklízet. No a to je asi všechno, co mám v plánu momentálně. Uvidíme, jaký bude týden, takže já se jdu vrhnout na to prádlo. Wave, look, why you mad? Get to the bag, niggas long face, tuck a case, get the cash. Tak krásné dobré ráno, už je zase pondělí. Akorát ještě najedu zpátky na svůj režim cvičení od pondělí do pátku. Měla jsem to v plánu i na horách, ale nějakým nedopatřením jsme zapomněli doma celou mou tašku na cvičení i s věcma na cvičení, s karimatkou, prostě se vším. Takže já jsem tam úplně neměla to prostor, neměla jsem si co oblíct, tak jsem si pak jsem to nějak vzdala a řekla jsem si, že stejně lyžuju. Takže nějak se hýbu, nesedím jenom na zadku. No a já už mám nachystáno kafčo a beru tašku a jedu do gymu. No a já už jsem zpátky z gymu, už jsem se stihla vykoupat. Ještě si vyfoukám vlasy a najím se, že jsem neměla snídaní. A pak teda vyrazím pravděpodobně teda do IKEA koupit nějaké krabice. A cestou se stavím ještě na prodejně, možná tam něco už pobalím, ale ještě potřebuji poslat nějaké vaše objednávky z Almarky, co jsem dostala za minulý týden. A knížky potřebuji ještě poslat, takže mám toho docela dost, ale docela takový jako nudný věci dneska. Takže doufám, že v té IKEA utratím jenom za krabice a nepovezu domů ještě nějaký zbytečnosti. I've been living fast, still far from average, real talk, all this shit is right outside what I imagine. Young, black and raspy, catch me with a labby, young nigga make the slap that make her body do magic. Won't stop till my bank account magnets, looking like I'm still running paper routes backwards. Money bags, no advance, snap back like a rubber band. Pretty thing with a suntan, make it bounce back when she do the dance. Call my song, we supposed to pick, see your things through a different lens. Living fast, only one chance, never pants, how we do the plans. Right, I practice what I preach. They lie up, put her out my way, then get lost to see. Not sure what you wanted, but I'm what you need. I know my high just started, but I hit a peak, yeah. Tak, a snídaně je hotová. A já jsem si začala všechno vážit. A tady do kalorických tabulek si zapisuju přesně váhu. Je to hrozný voser, popravdě. Ale je to jediný způsob, jak dostat pod kontrolu trošku tu stravu a zjistit vlastně, co jím v průběhu dne.
a kolik je toho. Takže momentálně tady ta moje snídaně, kafe a tady to má 378 kalorií. Tak, já už vyrážím konečně směr IKEA a zrovna přemýšlím nad tím, že je 12:15 a jak jsem to dělala předtím, když jsem chodila jako do práce, do prodejny, že jsem to stíhala na 10:00, protože přijela jsem domů, dala jsem si snídaní, osprchovala jsem se, dala jsem si vlasy, nalíčila jsem se a najednou bylo 12 hodin, takže vůbec netuším. A teda dělala jsem ještě jedno reelsko, který má docela hezký ohlasy, tak jsem hrozně ráda. A budu v tom pokračovat, no a mám tady vodu, abych dodržovala pitný režim. A vyrážím, doufám, že tam nebude moc lidí. Ve 2:00 musím vyzvednout Laurinku na kroužek, takže mám co dělat. Tak jak už jsem vzpomínala na Instagramu, kdo mě sledujete, tak já jsem začala používat tady ty přípravky na vlasy. Je to Function, je to vlastně britská, anglická značka, kde na stránkách se vlastně platí jakoby členství a jednou za 2 až 3 měsíce, teď si nejsem jistá, myslím, že za 3 vám takhle pošlou šampon a kondicionér podle vašich představ, kde si namixujete. Vlastně je tam takovej test, kde vyplníte, jaký máte vlasy a pak si vyberete vůni, jakou chcete, barvu a tak, a oni vám pak takhle budou posílat šampon a kondicionér, a já jsem to hrozně právě chtěla zkusit a musím říct, že jsem hrozně spokojená. Já jsem si poprvé tehda objednávala k tomu i tady tu taštičku a vlastně vypadá to takhle, já už tam mám teda i něco jiného a uvnitř jsou tyhle jakoby nádoby, je to jak silikon, je to měkký a vlastně tam se naleje, tady mám zrovna kondicionér. A pak je tady nádoba na šampon. A pak mám tady ještě 2 nevyužité, a to je myslím na mýdlo a na krém tělový. Takže ono se to pak hodí jenom do té lomelé taštičky, je to skvělý na cestování a strašně dobře se s tím jakoby pracuje, že se to jenom zmáčkne. Je to měkký, je to skladný, takže já jsem hrozně za tohle spokojená na ty cesty, že vždycky si to do toho přeleju. No a proč vám to ukazuju? Protože mi zrovna dorazil balíček a tak se rovnou podíváme, co tam je. Tady Laurinka mi pomáhá a ups, a je to. Tak. A zůstane mi stejný barvy, šampon, kondicionér a vlastně k tomu jsou pak ještě takhle ty pumpičky. A tady to, takový nálepky jsou k tomu, že si pak můžete ozdobit tady ty flašky. Akorát jsem teď vybírala úplně jinou vůni. Takže jsem na to zvědavá a je to vlastně vegan cruelty free, kdyby to někoho zajímalo, a 100% recyklovatelný náplastová nádobka. No a pak mi dorazil ještě jeden balíček a to dodatečný dárek od mamky k mým narozeninám a udělal mi strašnou radost. Protože já nevím, jestli znáte tady ty knížky, ilustruje je Megan Hess, já ji absolutně miluju, její tvorbu, no a vlastně já mám doma knížku Šaty se jmenuje od ní, no a teď jsem dostala New York, Paříž, Eleganci a Ikony, takže já jsem absolutně nadšená a tohle jsou moje prostě bible. A koukněte na to, jak to vypadá prostě nádherně. A takže tady ta knížka je o New Yorku a tady ta je o Paříži. Bože, ty ilustrace jsou prostě bezkonkurenční. Miluju. Takže já se nemůžu dočkat, až si večer sednu a začtu se. A děkuju, maminko.
Krásné dobré ráno, dneska je úterý a já konečně nemusím stávat čest, aby si odcvičila svoje, teď to dám trošku potichu. Tady Honzík moc křičí. A protože už nemusím na 10. právě do práce. Takže teďkon jsem vstala v 7 s dětma, udělala jsem jim svačiny, snídaní, odvezla do školy, do školky. Vrátila jsem se a teďkon mám čas sama na sebe, takže si jdu zacvičit, i když po včerejším tréninku v gymu mám, ale brutálně mě všechno bolí prostě. Nemůžu ani držet tu kameru. Ale já doufám, že to teď trošku rozcvičím. Dám si jeden online hned na začátek dne a pak letím do Prahy, protože tam mám, jsem objednaná na obočí u Dity a pak se mám snad potkat s Myškou na rychlý oběd, to se hrozně moc těším a pak jdu ještě ke kadeřnici, takže dneska mám takový beauty den, tak se těším. A jdu se na to vrhnout, ať to mám co nejdřív za sebou. A ještě vám teď ukážu, co jsem dostala včera k Valentínovi, protože úplně jsem byla dojata. A dostala jsem tady tu kytičku a je to za mě asi nejkrásnější kytka, jakou mi kdy Emča přines. Je prostě dokonalá. Dokonalá. But if you treat me right, girl in this whole world, no, I'm not gonna bite. I got my hands on your body, so tell me what you want me to do. I can be good or be naughty, because there ain't nobody love you like já už jsem tady někde v Jinonicích v Praze a jdu teda na to obočí. Vypadá takhle neupravený a uvidíme, jak to bude po úpravě. Strašně se těším, protože už to nutně potřebuju. Mám krásný nový obočí, nevím, jestli to takhle úplně uvidíte na tom světle. Tak jsme si trošku poklábosili a já teďkon teda vyrážím, jedu do Karlína. Jdeme si dát s Myškou nějaký oběd a pak mám ještě kadeřnici, takže teď to bude vidět. Nádherný obočí. Thank you.
ty konce. To bych chtělo stříhat. Mě prostě nikdy nerostou ty vlasy. Ne, oni by rostly, oni se ti prostě jako jak se to i kudrnatí, víš, nebo jak se to třeba dá do těch vln, jo, tak ono to prostě někdy upadne, víš. Ale je taky pravda, že některý lidi nemají štěstí na to, abys měla jakoby hustý jako hustý, že to neznamená, že když si necháš narůst vlasy, že budeš mít jako prostě mega hustý. No to ne, ne, ale já bych je chtěla delší, já furt vždycky přijdu sem a prostě stříháme. Já vím, no, kam, ale to mě to v životě nenaroste. No vyfoď mi to. Ale víš co, necháme to, vše. Jako když to chceš jako dlouhý, tak jo. Já... přemýšlím, co s těma vlasama, protože mám pocit, že to chce nějakou velkou změnu, nevím, jestli je to i tím, jako tou Almarkou a vším, ale prostě my ženský jsme takový. A nevím, no, přemýšlela jsem, že chci jenom dlouhý vlasy, že si to nechám narůst, ale nějak se mi hrozně ničejí konečky a chci to podstříhávat, takže nevím, jestli já se dopracuju někdy k dlouhým vlasům, taky je nemám nějak extra hustý, takže uvažujeme, co s tím uděláme, takže snad se rozhodnu správně a bude to dobře vypadat. Dobře, já to prodýchám. Už není cesty zpět. Teď už ne, no. Už jsem to střihla. Taká dámička. No. Paní prezidentová. Tak a je to. Mně vypadla už baterka v
ve foťáku, takže teď točím na telefon, ale to jsem vás nemohla ukrátit. O první dojmy. Já když jsem šla ke kadeřnici, já už jsem se s tou myšlenkou zkrátit to pohrávala pár dnů. A říkala jsem si, ne, chci dlouhý vlasy. A pak jsem si sedla do křesla a Monča na mě kouká a říká, hele, já bych to fakt jako zkrátila, jako takovou změnu. A vložila mi to do hlavy a jakož už jsem nad tím předtím přemýšlela, tak jsem celou dobu, jak mi barvila ty vlasy, se mi to mlelo v hlavě a nakonec jsem řekla, jo, jdem do toho. Takže a jsem nadšená strašně moc. Vypadá to skvěle, cítím se v tom hrozně dobře a úplně se těším, až vám to ukážu zítra ráno na denním světle. Tak krásné, dobré ráno, my už jsme v Praze s Lavrinkou, už máme po. Jsme byli dneska u zubaře, Lavrinka to krásně zvládla. Na to, jak měla strach ze zubaře před půl rokem, tak teď má spravený všechny zoubky. Jdem to oslavit, jsme v Dlouhý, takže úplně v centru. A vím, že někde v Revoluční je, myslím, nějaká francouzská cukrárna. Tak se tam zaběhneme podívat a něco si možná koupíme dobrýho na oslavu. Vezeme si zpátky malé překvapení, tak jsem zvědavá, jak to bude chutnat, ale bylo to tam krásný a určitě se vrátíme zpět, že Lauri? Já. Tak my už jsme s Lavrinkou doma a já jsem vám ještě teď chtěla ukázat, jak ty vlasy vypadají na denním světle, protože včera byla tma a neopustilo mě to, pořád se to hrozně těším. Je to něco nového, potřebovala jsem strašně změnu a myslím si, že budou úžasně vypadat, i když si je natočím, abych měla ty svoje vlnky, které tak ráda nosím. Barva se taky povedla, teď jsme to trošičku dávali do studena, melírek, ale po dlouhé době musím říct, že se fakt cítím skvěle a prostě jsem tu změnu vnitřně potřebovala. Mění se toho hrozně moc kolem mě. Co se týče mé práce a tak, a potřebovala jsem to jaksi asi dát i ven, nebo nevím, ale jsem spokojená a hrozně šťastná, pak se mi to líbí.